Hero. Hi, Hero. Hero, hera na pečení a vaření. Dáváš to do toho? Hero. Dáváš to jako vždycky půlku u toho uřežeš a dáš to do toho? Jo, vždycky ty keci vždycky. Jak je vždycky taková, jak to vždycky ten ta krychlička spadne do toho těsta a do té mouky. Zaprášíš se od toho, že? Že? Hero, vole, to je na vaření. Frišty vždycky spadne do nádoby s moukou a jdu. To bych chtěl jako zapráši, takovou reklamu úplně, vole. Viděli jste to video, jak skákali z toho srázu s tou lavinou? Jo, demence, vole. Viděl, ty jsi to nevěděl? Ne. Tak to byl cliff jump jak svině, to mohlo dejte být mi tak, to někam. Tak 70 metrů díra, prostě jeli na lyžích, vole, ze skály, od vrcholku jako z hřebenu jeli, vole, a teď vyskočil a teď se podíval dolů a měl jakože na hlavě tu... Jo, měl jednu dopředu. Měl na hlavě měl máslo. Ne, jo, to, má, jo, heru měl, no, heru měl na hlavě. A vole, teď se pál dolů a ty tak 70 metrů díra, vole. A ty opět, co? Ta to chce dopadnout. No, to... Vysokotučná. Jsem si říkal, opět to chce dopadnout dva a teď vytáhl padák, otočil se za něm lavina obrovská. To bylo úplně vysokokalorická. Jo, den to zkusí, den to zkusí. 80 kcal na 100 gramů.